Vidíte, tak jako příjemně teplo teďkon? Hele, teďka je to lepší, jak to bylo před týdnem. Proč to řešíme? Myslíš si, že to je lepší než třeba před 100 000 lety? Kdo to víš? Byl jsem tam. Kdo to ví? Zdravím lidi, já jsem Martě Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Volt. Opět no. Volt, protože nám za chvíli poveze jídlo a i vy si můžete objednat nějaké věci. Mě tam teďka vyskočilo, že nějaký vinný týden dokonce, že vinný si týden. Asi máš objednat víno. Asi. Takže to je jedna z možností. Stačí si stáhnout aplikaci, zadat tam kód Vlnky a máte na první a druhou objednávku 100 slevu. Ano. A dneska řešíme? A víno. Dneska, Martine, řešíme teplo. A jak můžeš sakra vědět, jak bylo teplo v historii, nebo dokonce v prehistorické době, když historii vztáhneme na historii lidstva, když tam nebyl, že jo? Jak můžeme vidět, jaký teplo bylo v době třeba před, já nevím, 10, 100 tisíci lety nebo milionem let? Jak to můžeme jako srovnávat? Opět, já mám prostě moje ultimátní odpověď, no já jsem tam byl a změřil jsem to. A byl jsi tam s teploměrem jakoby do podpaží teploměrem, nebo s něčím větším, nebo s no právě jako to, já jsem s takovou tu stanicí metou. Jo, takhle. Zvyloženě s metou stanicí a dokaž mi, že jsi tam nebyl, když jediný důkaz, který lidi berou, je, že jsi tam byl. To je taky zajímavý, no. Ne, protože to je fakt jako jedna z nejotravnějších věcí, tohle to dělají kreacionisti soustavně. Aha. A to je fakt, jakákoliv věc, kterou prostě řekneš, jako prohlásíš na základě prostě nějakých vědeckých pozorování, výpočtů a prostě nějakých prostě nálezů a tak, tak je, byl jsi tam, jo, a v tu chvíli, jako pokud je tohle jejich standard pro to jako dokázat, že něco je pravda, tak v podstatě můžeš zalhat úplně v pohodě. Ano. Protože podle jejich standardu ti nikdy nemůžou dokázat, že lžeš, jo. Protože v tu chvíli oni by museli, jakože prostě fakt ale řekneš, Martine, byl jsem tam před 100 000 lety a měl jsem tam meteostanici. Víš co, jde o to, dokaž že... mi, že to tak není, protože bys potřeboval tam být, abys mi dokázal, že tam není, že jo? Jde o to, že právě protože jsi tam nebyl, stejně jako oni tam nebyli, tak musíš věřit. A musíš věřit čemu? No tomu, co je nalajnovaný nějak, ne? Krucina. Ale ohledně toho lajnování, já si myslím, že my jsme to zmínili, ale je takový zajímavý se to podívat. Jenom chci jenom zdůraznit, proč to důkazní břemeno nemají dávat na tohle, protože to je trošičku problém v tu chvíli pro ně. Jako, no. Jako je pravda zase, že tady to jsem slyšel u řady různých věcí, nejenom ohledně kreacionismu, ale ohledně měsíce, ohledně různých konspiračních teorií a tak dále. Byl jsi tam, abys to jako věděl, že tam byli? Já jsem říkal, že specificky to dělají jako kreacionisti, ale i jiní idioti to dokážou udělat. Ano, rozhodně. To je to poměrně častý zajímavý argument, když se neví kudy kam. No a v pozdě teda my samozřejmě víme, my měříme teploty, nebo když se měří teploty takovýhoto moderní doby, tak se často měří od určitých let třeba v 19. století a následně se to třeba srovnává s nějakýma reportama z těch předindustriálních dob. A máme jako docela poměrně přesný grafy, který se zpřesňují samozřejmě s časem ohledně posledních třeba 150 let. Ono 19. století, ono je absolutně skvělý, jakože třeba, že už snad od 18. století, tak prostě... když byly běžný, že jo, za oceánské plavby, tak prostě hodně lidí, především z britského loďstva i jako francouzského loďstva, se kopalo na těch lodích do hřitě. Takže bylo úplně běžný, že to, co oni dělali většinu času, ty vyšší důstojníci byli, že dělali měření. Vyloženě, co oni dělali, je, že tam měli teploměr, že zapisovali kde, zapisovali tlak, zapisovali tohle, zapisovali tamhleto. Takže my máme hromadu dat přesně z těch jako těch plateb, protože oni chtěli mít co nejlepší nějaký predikce potenciálně počasí a co je nejbezpečnější a tak, takže ta data sbírali. Jo. Takže aspoň jako v tomhle to máme docela jako solidní záznamy, no. To je ta moderní doba, že jo, ale samozřejmě problematičtější to je, když jdeš před to, a když jdeš samozřejmě ještě do období mnohem delších, to znamená řádově tisíců, klidně 10 000 let, tak už to začne být zajímavý. Protože tak on často se byl, já jsem to zmínil velice krátce, a je dobrý se jako trošku detailněji podívat, že často letělo v titulcích, když bylo největší vedro v červenci, uvidíme, když vy to vidíte, jestli je nějaký další vlna vedra, tak v podstatě se řešilo, že to je největší, jako nejvyšší teploty za posledních 100 000 let. A ono to je v podstatě, jako jo, ale ne, je taková ta nejlepší odpověď, protože ano, obecně trendově, největší rekordy, no to nemá nikdo tušení, protože tam ten jako tak nefunguje měření, že jo, teplot z té 100 000 let zpátky, ty nevíš, že ten konkrétní den byla taková, ale konkrétní teplota. Ty máš představu z řady různých ukazatelů, který řeší takzvaný paleoklimatický výzkum. A tam je, ty jsi to taky xkrát zmínil, máš různý způsoby toho, jak to zjistíš, že většinou děláš sondy. Sondy děláš tak, že vezmeš tubu buď dlouhou pár metrů, nebo dokonce 20 metrů, to se dělá, a narveš to do ledu, třeba do antarktického ledu, arktického ledu, nebo to narveš na dno moře nebo jezera.
To znamená, že ty zkoumáš buď prostě vrstvy toho ledu a jeho vlastnosti, v tom nějaký obsahy radioaktivních izotopů a tak dál, tedy ti určují to prostředí, které bylo kolem, a nebo zkoumáš složení těch vrstev, jo. To znamená, že v podstatě, já jsem dokonce koukal, měli tady, bylo to v rámci tady toho článku, já si úplně nejsem jistý, studenti tyho spolupracovali na experimentu, ono to bylo asi v jiném článku. Tady to je jenom pár. Tady je fotka, kde to mají v Arizoně a to je vyloženě nějaká tuba druhá asi 2 metry, takže jako nic moc, ale viděl jsem 20 metrovou normálně. Tady to je ono. Mně se mimochodem tady u tohletoho líbí strašně, jak se to dá kalibrovat, jo? Protože my víme, že slunce má solární maxima a minima, určitě jako v prioricitě vlastně 11 let, takže se to opakuje vlastně 22 let, je ta jedna ten perioda, ten jeden cyklus, ano, je 22 let. A tady jde o to, že v době solárních maxim dochází teda k většímu množství nabitých částic jako v kontaktu s naší magnetosférou a následně s těma vrchníma částma atmosféry, což v podstatě způsobuje, že tam vznikají potenciálně izotopy určitých prvků. A ty můžeš v podstatě docela dobře teda kalibrovat vlastně to, jak hluboko seš na základě toho, že vidíš vždycky to zvýšení a snížení na základě solárních maxima a minim. Takže ty jak jdeš do toho, tak samozřejmě to postupně třeba klesá, že jo, protože nějaký to množství těch izotopů, protože dochází k tomu poločasu rozpadu, to znamená, že to musí klesat, ale zároveň vidíš, že tam je ta prioricita těch 22 let zvýšení a snížení na základě toho. Takže ty můžeš podle toho vymodelovat přesně ty doby, odkud ten led v tu chvíli bere, že jo. Jo, přesně no. Což samozřejmě tam jsou problémy nejenom u toho ledu, ale hlavně u těch sedlin, že kolikrát tam jako lokální prostředí jako změny v tom dně mohly způsobit nějaký zakalení, to znamená, že když tam zrovna jako se přehromadilo kvůli něčemu, kvůli nějaký geologické aktivitě jako půda, tak to bude vypadat trošičku jinak, ale s tím všim se počítá a jde prostě o to, že tam máš jako jasně daný jakoby pravidla a chemický ukazatele na to, který ti říkají, o čem to je. Samozřejmě my tady tomu rozumíme tušku, protože to je věda sama o sobě, že jo. Ale principiálně to funguje tak, že máš biologický a chemický zdroj, který ti přesně říkají, co se dělo v té době. S tím, že dokonce jsem koukal, že ten ukazatele další, kromě třeba těch ice cores, jak jsem říkal jinak, prostě těch sond, co se dělají, tak jsou i stav korálů, zajímavá věc. Samozřejmě letokruhy, které sobě skrývají nejenom informace o počtu let, kolik tomu stromu je, a zároveň jsi schopný odhadnout podle jejich kvality zase obsahu látek a velikosti, co bylo za rok, že? Ohledně vláhy, ohledně složení atmosféry a tak dál. A následně to mě zaujalo, byly Packrat Middens. Když jsem jako viděl Packrat Middens, tak jsem si říkal, to nejsou mittens, takže rukavice to nejsou. Jo, vyloženě to jsou jakoby... Packrat je takový určitý druh myši, který asi nemá český termín, našel jsem nějaký překlad ve stylu Neltoma, že to je nějaký typ hlodavce, který je jako běžný, ne úplně u nás. A šlo o to, že tady to jsou vlastně jakoby něco jako hnízda krys a podobných živočichů, který právě, jakož tam je ten biologický materiál nahromadě, tak si jsou z něj jako vyčíst nějaký data. Což jako je zajímavý, jsem vůbec nevěděl, jakože může být taky ukazatel, jo. Takže okay. to je ten biologický materiál tady k tomu všemu, no. A pak teda sedimenty a tady to bylo poslední speleotems, to už jsem zapomněl, co je, to jsou z... Ty vzorky z jeskyní? Ono tady je přesně jako ta ukázka toho, jak vlastně tyhle ty věci musí fungovat dohromady, protože pokud by si třeba vzal jenom ty kusy toho ledu, tak ačkoliv teda máš nějaký jako výhody těch solárních maxima minim, tak stejně některý ty maxima byly hodně slabý, některý byly hodně velký a tak dále, takže to ti taky může rozhazovat věci. A z toho důvodu se v podstatě užíváš ty další metody, aby si v podstatě kalibroval ty. Jo, že tady se perfektně shodují, ale tady jsou rozhozený, tady jsou takhle a ty v podstatě můžeš vytvořit krásně celý příběh. Ano, ano. A právě ohledně, co se týče těch 100 000 zpátky, proč se to říká, protože to bylo vlastně předchozí to mezi období meziledový, že? Mezi dva ledovejma. A tam ano, byla teplota podobná té teplotě, která je, no teďko, před industriálního období, řekněme. Což je právě ten problém. A my už jsme dosáhli toho, kdy tady toho přirozeného prostředí díky tání ledovců a tak dále, kdy bylo taky větší množství silníkových plynů a toho všeho, tak to už jsme jakoby přeskočili a veškerý modely ukazují na to, že ta trajektorie jako významně směřuje. No to ani není tady ta křivka, to je bylo, že takováhle křivka, když vezmu tady ten graf, který mapuje 150 000 let. Tak vlastně ten současná trajektorie, když jsme úplně na konci, je vyloženě takováhle, protože tam máme smrstnutý ten růst posledních 100-150 letech. To znamená, že vyloženě je zajímavý, že
jako zcela jako objektivně můžeme říct, že z těch dat, co jsme měli právě z toho předchozího preglaciálního období, tak jo, tam bylo taky vyšší teploty, to jsme změřili v těch různých sondách, ale jako nevíme kolik přesně, že jo, my nevíme přesně, že tady v ty dny, tady v ten červenec byl takovýhle rekord, takže jako dneska psát, že padly teplotní rekordy, 100 000 let, takový... Jako ne, takhle to nefunguje, ale ty trendy jsou zcela jasný. Protože pokud jde o anomálie, no. Jo, to je právě ten největší problém, pokud jde tak anomálie, prostě může se ti stát, že najednou jako ve středu Evropy budeš mít 50 stupňů v nějaký den, prostě před 400 lety na základě toho, že prostě dobře se foukne nějaký hodně dobře ohřátej vítr z Afriky. Jo, to znamená, jako, že to není prostě, to není nemožná věc ani náhodou, to je absolutně perfektně možná věc, jo, ale to je přesně ono. Takže mluvit o teplotních rekordech, které jsou na individuálních dnech, jako versus prostě určitý jako průměr toho, z kterých z toho můžeš vyprdnout, tak je docela problematické. Ano, ale samozřejmě pokud máš jako lámání rekordů v pravidelném, jak to říct, ve stoupající tendenci, to znamená, že pokud v posledních dekádě 9 let si měl nový rekord, že jo, který tě tak jako sleduje tu křivku, která, jak si ji předpokládal, tak on se schválně koukal, jak to bylo s těma rekordama, jakože přesně, i kdyby se na to člověk nekoukal tím, že každý rekord znamená globální oteplování, tak pak když vidíš přesně, že to jako překonalo to rekord z předchozího roku, který překonal rekord z předchozího roku ve Španělsku, v Itálii, v řadě dalších zemí, že jo, mořské teploty měly rekord, celková teplota země měla rekord. Ani bych nemluvil o tom, že Atlantský oceán momentálně povrchová teplota jako je jako vyložený má největší růst ze všeho absolutně. Jo, a což je samo o sobě zajímavý, ale ne, tam je přesně ten problém toho, kdy ale vezmeš jako já nemůžu říct, jestli momentální horka, což zrovna teďka se ochladilo docela pěkně, hurá. Teď když točíme teda. Jako když točíme. Takže že momentální horka jsou způsobený klimatickou změnou. Mm-hmm. Jo? A stejně jako nemůžu z těch posledních 10 let říct, co z toho je konkrétně způsobený klimatickou změnu, ale že ten celkový trend je. Mm-hmm. To je právě ten, to je vždycky ta důležitá věc. Ty nemůžeš říct ta konkrétní věc, jestli je to kvůli tomu. To je prostě, když půjdeš po ulici a jako, jak bych to řekl, kdybyš Patrik chodil po ulici a jednou za týden na něj někdo plivne, jo, nebo jednou za měsíc na něj někdo plivne, tak jako, OK, to je běžný jeho život. Ale potom, kdyby vydal nový video o Ježíšovi, Ježíš dvojka, návrat ateismu, a najednou by to znamenalo, že za měsíc na něj plivne 40 lidí, tak je to, ty nemůžeš říct konkrétně, jaký z těch lidí jako na něj plivli kvůli tomu videu a jaký z těch lidí na něj plivnul, protože vždycky na něj někdo plivne, ale rozhodně můžeš říct, že pravděpodobně to množství lidí bylo způsobené tím videem. To nějaká kauzalita očekávaná. No, jo, jako, takže nemůžeš říct, ano, tenhle ten člověk na mě plivnul kvůli tomu videu, ale... Tak uvidíme po iluminátech. Zajímavá statistika. Počkej, na tebe jako plivou lidi, na mě asi štíno nepliv, ty jo. Ne, na mě plivou, já jsem potřeboval nějaký pěkný případ. Jo, dobrý. Já jsem jenom tak napadlo, jestli jsem měl nějakou osobní zkušenost. Ne, poplivám to... právě takhle způsobem. Většinou ty plivání se odehrává v online prostoru. Já jsem používal složitější přirovnání a potom jsem si řekl, že tohle plivání, bude takový. Jo, to já si myslím, že to fungovalo, no. Takže jako je to zajímavý suma sumárum v podstatě jako jo, ale ne, asi nejlepší vysvětlení. A myslím, že teda ještě zajímavý je, že k tomu očekávanému 1,5 stupně oteplení, jako jsme ho nechtěli překročit, tak to vypadá podle současných jako předpokladů, že už jako pod to nepůjdeme. No. Že i kdybychom jako se nám podařilo teďkon zarazit všechny ty věci, tak už jako to není ta cesta, takže spíš se očekává oteplení o ty 2 stupně Celsia, což podle toho IPCC byla taková ta jako lehce negativní predikce a není vůbec nereální, že to budou 3 stupně, no, což je, no, ono to zní jako... Že to není moc, protože já jsem viděl posty, že jsou to různý politici a lidi, kteří chtějí vyjádřit ke všemu. Aha. A já jsem byl na chalupě a tady máme krásný 16 stupňů, tak nevím, co to znamená, když nám naměřili po celém světě 16 a že to je hrozný, teda když tady je tak příjemně. No, to je takový to, že nerozumíš prostě průměrné teplotě, no. A nechceš tomu rozumět spíš taky, ne? No, jakože nechceš prostě, jakože... Že to je hezký, že když máš jako 16 stupňů, že 15 stupňů je momentálně zhruba, takže když máš 16 stupňovou teplotu, tak prostě to je průměr. To znamená, že proti tomu zároveň máš ty minusový 40 na jihu, jako na jižním polu. Jo, já nevím, no prostě jako fajn. Takže asi tak, no bych to řekl. Takže jako jo a ne, ohledně těch 100 000 let, že jsme překonali rekordy, spíš jde o ten stoupající ten těch rekordů, no, o tom to je. Je to krásný, ano, je to super, všichni si to užíváme. A těším se na ochlazení. Aspoň uvidíme. Trochu, co? Aspoň ne, trochu. Tak uvidíme, co se stane s těma proudama vzduchu, možná se ochladí v Evropě. No, třeba. Jo, třeba se to celý naruší, africký proudy půjdou někam jinam a na Evropu bude chladný vzduch. Když tak hodíme kus ledu do oceánu. Tak.
Uvidíme. Samozřejmě skvělá metoda, proto to řešíme. Ale lidé, kteří se tady tohleto vůbec neobávají, protože na měsíci ani není atmosféra, takže se nám vysmívají, tak jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Mě jsou Adam Flus, Žesky, Sopec, Hrehradský, Ovocnář, Mina, Manéf, Mangustí, Svědomí, Šimisku, Mče, Fotografi, Otou, Palavi, Dominika, Liduška, Pavel, Šimrdam, Arty, Prostor, Jinak, jsme se zase měli to fakta věcí, osobní velké chrasti na tyto 128, Pár, Gavrancel, Denří, Procházka, Petr Pěnkavá, Hashtag, ten tady není. Igor Tereš, Žura, Křičková, Lukáš, Arči, Max, Volovi, Démoni, 3T, Galamo, Enmekna, Blue, Lizard, Olo, Petr Hala, Pitmedia, Nadvecký, Michal Lov, Pitbabia, Fonglina, Carlos Nox. Takže vám děkujeme, děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar. Thank you.